Vážení občané, žijeme v rychlé moderní době, kdy ubývá psaných textů a lidé často čerpají informace ze zvukových záznamů či krátkých videí, jednoduše řečeno podcastů. Jsme moderní obec plná mladých lidí a také jdeme s dobou i my a já vám přináším dnes podcast číslo 1 Hasičská zbrojnice. V jakých podmínkách dnes hasiči fungují? Pojďme se společně podívat. Takže nyní se nacházíme v garáži, je to jedna ze dvou obecních nemovitostí a jak vidíte za mnou parkuje hasičský vlek a zbytek garáže je využíván pro komunální techniku. Hasičské auto zde neparkuje z prostého důvodu, protože se sem nevejde a to se přitom jedná o pouhý dodávkový vůz. Ten parkujeme v soukromých prostorách zastřešených, kde je nám umožněno se napojit na zdroje elektrické energie, jelikož auto je vybaveno vysílačkami a osvětlovací technikou a je nutné ho mít neustále takto pod zdrojem. Co více k těmto prostorům? V podstatě by tady měla být i šatna pro hasiče, ta se zde bohužel nenachází a proto každý hasič má svoji výbavu uskladněnou doma. Co to znamená? V případě zásahu běží domů, kde se převlékne, část hasičů běží pro zaparkované hasičské auto, část běží do této garáže, kde mezi tím připraví vlek pro jeho připojení a teprve poté mohou vyrážet k zásahu. Jaké jsou vlastně zákonné povinnosti obce ve vztahu k hasičům? Tak těchto povinností je celá řada, ale jednu z mnoha nám ukládá zákon číslo 133 z roku 85 o požární ochraně, kdy je obcím nařízeno ve svých samostatných působnostech zřídit jednotku sboru dobrovolných hasičů obce. Nechci se zde pouštět do rozdílu mezi touto jednotkou a takzvanými dobráky, kdy se jedná o zájmové sdružení, stejně tak jako řada zájmových sdružení sportovních, uměleckých a podobně, kdy jde o lidičky, kteří se zajímají o požární tematiku, ale nejsou to zásahoví hasiči a je to pro ně víceméně kroužková činnost. Co se týče této povinné jednotky, tak jsou v zaměstnaneckém poměru s obcí. A obec jako taková má coby zaměstnavatel povinnost vůči těmto lidem jim vytvořit ty správné pracovní podmínky. A jaké jiné podmínky jsou než hasičská zbrojnice, kterou momentálně postrádáme. Nyní se nacházíme na samotné stavbě hasičské zbrojnice. Můžete nám, pane starosto, ještě říci pár informací o této stavbě? Tak můžeme si říci, kde se zhruba co nachází. Za mnou jsou vidět dvě parkovací stání pro hasičskou techniku. V této střední části se nachází technická smyčka obsahující šatny, sociální zařízení a tak dále. A na opačné straně budovy se nachází schodiště, které vede do druhého nadzemního podlaží. V tomto podlaží se nachází školící prostory pro hasiče. Mimo jiné na tyto školící prostory byla rovněž poskytnuta část dotace a od počátku projektu je koncipována tak, aby byla oddělena od technické smyčky. Toto nám umožňuje využití těchto prostor nejen pro sbor hasičů, ale zároveň i pro širokou veřejnost. Nezmínil jsem se ještě o dotačních prostředcích na tuto akci. Od Generálního ředitelství hasičských sborů nám bylo poskytnuto téměř 4,5 milionu korun a zároveň se nám podařilo zajistit prostředky od Pardubického kraje ve výši 1 milionu korun. Toto jsou prostředky, které na zemi nenajdeme a které přinesou obci stavbu, kterou věřím, že nebudou využívat pouze hasiči. Tento podcast je první ze série informačních videí. Proč je prvním tématem zrovna hasičská zbrojnice?
Tak jedním z důvodů je to, že se v obci na toto téma objevuje kritika. Z této kritiky jsem pochopil, že občané nemusí mít dostatek informací a z toho může pramenit názor, že obec tuto stavbu nepotřebuje. Již v úvodu jsem vysvětloval zákonné povinnosti obcí. I kdybych tyto povinnosti pominul, tak příprava výstavby zbrojnice v obci je tu od roku 2018. Kdokoliv z občanů obce mohl přijít na zasedání zastupitelstva, mohl vznést dotaz, žádat informace, případně projevit názor o tom, že je to zbytečné. Nikdy se tak nestalo. Co mě mrzí o mnoho více je to, že se najdou tací, kteří jsou schopní, a stalo se tak, dojít za jednotlivými hasiči a jim vyčítat, že obec bude utrácet nemalé prostředky právě kvůli těmto lidem. Není to žádná pravda. Tihleti hasiči nerozhodli o tom, že se zde bude stavět zbrojnice, ani o tom rozhodovat nemohou. Tihleti kluci by měli být hýčkaní. Jsou to oni, kteří nikdy neodmítnou žádost o pomoc při přípravách, ať už sportovní nebo kulturní akce. Jsou to oni, kteří věnují jednu sobotu v měsíci na svoje doškolování, na výcvik a podobné záležitosti. Pokud se někomu nelíbí výstavba a chce to projevit, ať to projeví veřejně na zasedání zastupitelstva. Řadu lidí by mohlo zajímat, proč bylo vybráno pro výstavbu hasičské zbrojnice zrovna toto místo. Tak dalo by se říci, že je to trošičku kontroverzní místo, někomu se to může líbit, někomu ne. Sám osobně mám chvílemi problém s tím, kde hasičskou zbrojnici stavíme, ale předpokládám, že je to takový ten problém, kdy jste zvyklí na prázdné místo a najednou zde má něco stát. Nicméně ten důvod je mnohem jednodušší. V roce 2018, když jsme žádali o dotaci na výstavbu hasičské zbrojnice, tak žádost musí obsahovat i pozemek, který je ve vlastnictví obce a zároveň který je určený pro výstavbu takovéto stavby. V té době jsme vycházeli z platného územního plánu, který zde byl, a v podstatě jediným místem pro tento druh stavby bylo prostranství kolem obecního úřadu. Pane starosto, co byste řekl závěrem? Co říci závěrem z tohoto provizorního parkování? Snad, že pevně věřím, že jsem přinesl řadu nových informací, které dají snad zcela jasný pohled na to, proč jsme podstoupili nebo podstupujeme výstavbu hasičské zbrojnice. A přeju si, aby byla brzy dostavěna, aby sloužila nejen hasičům, ale nám všem, a aniž bych si přál jakýkoliv ostrý výjezd, snad kromě těch cvičných.